Tamaro, funguje to. Ano. Zakare, poznáváš mě, bratře? Ukázali jste to, bratře. Jsem zpět mezi živými. Co to bylo? To byl Alan. To byl Alan, ta protilátka byla jeho. Cože? Alane, ty jsi měl protilátku a neřekl jsi nám o tom. Tak to jsi byl ty? Po tom všem, co jsme spolu zažili, jsi to byl ty, Alane? Myslel jsem, že jsme byli rodina a ty jsi nás Ne, Alane, ty sráče! Alane! Nezabíjej mě. Franku! Tamaro, ty svině! Ne, Franku! Ty zmrde! Rychle, utíkejte! Budete tady přestup, jsem na tu hrou. Rychle, ke mně domů, musím si tam vzít zbraně. Pojďte. Vy dva zůstaňte tady. Já se jdu podívat, co se to venku děje. Vypadá to, že se nám Alan zbláznil. Alane, ty svině! Kompletně to tady zničte, nechci je nikdy vidět. Pojď sem, vrát se! O, doháje! Ne, všechno, co budujeme, on to ničí. Immer si v poriadku, co se stalo? On bombarduje vesnici, Alan, rychle musíme pro tvýho syna. Dobře. Markus, je! A Markus. On je mrtvý. Aj zvalám. Bude si želať, že bude mrtvý. Barone, moc mě to mrzí, že si takhle rychle našel a zároveň ztratil syna. Slibuju ti, že Alana saženeme. Zabil mi bratra a tvýho syna bude pikat. Ten hajzel bude žiadať o milosť. Vím, že mezi námi to začalo špatně, ale teď máme stejný cíl. Alan musí zemřít. Jdeš do toho se mnou. Samozřejmě. Fajn, musíme pro zbytek, musíme pro lidi, co přežili. Odejdeme odsud a Alana najdeme, pojď. Rychle do mýho domu, musíme říct Irvinovi a Tamaře, co se děje. Tamaro, Irvine! Rychle ven, rychle, bombarduje se vesnice! Imire, proč nás tady nechal? Rychle, musíme utíct! Jo, ještě si skočím pro něco domů. Už to nepotřebuji, jdem. Rychle, bombarduje se to tady! Imre, vstávej, rychle, vstávej! Musíme nějak zdrhnout, ale kam? Tady jsme v pasti. Víme jenom místě, kam se můžeme schovat. Pojďte za mnou, Alan to tady už hodně dlouho. Cože? Alan to plánoval, ty jsi nám nic neřekla. Nemohla jsem, teď víš, že by mi ublížil. Ježiši Maria, tak dělej nějak nás zachraň. Tenhle dům za chvíli bouchne taky. Polezte. Ten zmrtu má atomový kryt, on to fakt plánoval. Páni, o tomhle jsem vůbec nevěděl a to jsem myslel, že jsem celý vrakoviště prošel. Vyzerá to zudržovaně. A to teda. Má tady teplý oblečení a všechen lup od lidí, co zabil. Té hajzl. Má tady nějaký náboje nebo zbraně? Jo, pojď za mnou. Myslím, že toto se nám bude moc hodit, čo? To teda jo, ale asi jenom jedna raketa, viď? Nie, je jich tu dost, dokonce i gulomet, odstřelovačka, samé samopaly, brokovnice. Dobře, můžeš to prosím teď schovat, když nás momentálně bombarduje. O, další výbuch. Wow. Další teplý bundy. Ty kabáty si asi půjčíme, protože nemáme kam jít potom, až vylezeme nahoru. A tady zůstat nemůžeme, ten hajzl musí umřít. Dokonce i plynové masky jsou tu, ale... Fajn, tak tady... Nevíš, jestli je tady nějaký jídlo, Tamaro? Jo, určitě tady jsou taky nějaký zásoby. Fajn, tak... Tak jo, dáme si něco k jídlu, počkáme do rána.
navlíkneme se ty teplý kabáty, co tu má, a pomstíme se mu. Musíme vystupovat, kam on je. Já... Omlouvám se, že jsem vás vystavil tohle nebezpečí. Zabil mi bratra. Oblečení je dost teplé, myslím, že mi to bude na nějakou cestu zimou stačit. Půjdu za ostatními zjistit, jak se vyspali a jak se převlíkli. Je, Irvine, tak co, našel jsi nějaké oblečení? Jo, něco jsem našel, ale je mi to celkem úzký, hele, no. Nebudu říkat nic. No, ale myslím, že venku nám to zachrání život. No, to jo. Ostatní jsou vzadu? Jo, čekaj. Barone, Tamaro? Ano? Ano? Už jste převlečený, já nevím, jestli můžu vstoupit. Jo, dobrý. Co vaše oblečení? Nemá díry? Je úplně v pohodě. Ne. Dokonce příjemné. Dost teplý. Dobře. Alan nám zničil vesnici, takže nevím, jak dlouho budeme venku bez nějakého... Prostě bez střechy nad hlavou. Musíme se ujistit, že nezmrzneme. Mhm. Fajn. Tak jo, bombardování skončilo už před hodinou. Myslím, že se můžeme podívat nahoru a zjistit, jak moc v háji jsme. Dobrá. Tak jo, lezu první a pak na vás houknu. Dobře. Tak. Do háje. To je spoušť. Můžete vylézt. Pojďte nahoru. Dobrá. Celý je to zničený. Pane bože. Skadil nabral tolko munici, aby zničil celou dědinu. Nevím, musel mít nějaký svoje další lidi. A minomety, Ježíši Maria. Celý to tady zničil. Dohaj. Za to zaplatí. Zabil mýho bratra. Zabil Zakara prostě, zabil tvýho syna, zabil Franklina. Tomu nemůže projít, zabiju. No nič, idem pozrieť, či tu je vôbec nejaké auto, či tu niečo vôbec zostalo. Jo. No a ja sa taky budem vystať niečo zostalo. Imre? Co máš na srdci? Chtěla bych se ti omluvit za to všechno s Alanem. Měla jsem to říct. Zachránila si mýho bratra, i když na chvilinku, ale zachránila si to. Nemáš za co omlouvat. Omluva... Spíš je to na mojí straně. Nechal jsem ti umřít tátu. No, každý jsme o někoho přišli. On za to zaplatí, neboj se. Stejně to jeho chyba. Vyhrožoval ti taky smrtí a takhle já to nenechám. Barone, máš nějaký to auto? Nebo vůbec nic? Nic jsem nenašel. Bohužel. Fajn. Jak znám Alana, určitě se sem vrátí a bude nás hledat mrtvý. Udělal bych to tak, že půjdeme lesem, zkusíme najít nějaký přístřešek a odtamtud domluvíme plán. Ale nesmí nás najít tady, musíme se schovat do lesu, určitě to jeho lidi budou prohledávat. Co tak nejprve po zbraně, které jsme našli v tom bunkri? Je jich tam hodně, určitě nemůžeme běhat s raketometem po lese. Až budeme mít auto, vrátíme se pro ty zbraně. Doufám, že tu ještě zůstanu, protože ty zbraně by se dost využily při... Však ty věš. Jo. No musíme najít auto a dojet sem dřív než Alan. Mhm. Fajn. Teď bude nejlepší, když půjdeme do lesa a u nějaký cesty pak najdeme to auto. Ale podívejte se. Co je to? To je naša večera. Fajn, tak kdo z vás bude střílet? Nikdo nebude střílet. Mohl by se nám hodit. Ježiši, nejedli jsme dva dny? No, přijde mi to nemorálně, ale v tenhle čas a v téhle době já bych ho zastřelil, ale nemáme na výběr. Nevíte, jak chutná pes? Netuším. Zastřelím ho já. Jimire, nech ho být.
Nejedli jsme 2 dny, Tamaro. To ještě nějak zvládneme, ale Jimere, nechoď tam. Jestli... Jimere, jestli se o něco pokusíš, tak vystřelím do vzduchu a odlákám ho. Nech ho být.